Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Moje rodiče patří k té generaci, která v 80. letech stavěla na vesnici velké dvougenerační baráky k tomu, aby teď v těchto letech koukali na to, jak jejich děti odlétají různě do světa nebo si chtějí postavit sami a zůstávají v těch obrovských barácích sami. Proč to zmiňuji? Je kvůli tomu, že když mi bylo 11 nebo 12 let, tak mě napadla geniální myšlenka, že by bylo možné pořídit si, udělat si pokoj v druhém patře, které bylo neobývané, a to z velké části kvůli tomu, že to bylo místo, kam mnohem hůř mohl dolehnout mamčin hlas, který něco požadoval. A tak jsem. Se rozhodl z tohleto udělat svoji misi a rodiče mi vysvětlili, jak komplikované a náročné to bude a že to nemá cenu. A já jsem se rozhodl všechny ty jejich námitky postupně vyvracet, takže jsem nastoupil na brigádu, abych si vydělal na linoleum, které se tam potom dalo. Musel jsem přemluvit nějaké příbuzné, aby pomáhali se stěhováním. E, trošku jsem se musel naučit alespoň bílit, abych mohl pomáhat při tom, skládat postel a mnoho, mnoho podobných věcí. Zkrátka, velmi mi na tom záleželo a hodně jsem se v tom angažoval a byl jsem velmi spokojen, když to pone, potom vyšlo. Proč to říkám? Abych zdůraznil, že i když už jsem téměř pět let knězem a deset let jsem se na knižství připravoval, tak nikdy jedinkrát v mém životě jsem tak intenzivně netoužil a neobětoval se proto, abych se mohl pomodlit nebo účastnit mše svaté. Přesně to je ta věc, kterou chválí Kristus na tom nepoctivém správci. Samozřejmě ne jeho nepoctivost. On na něm chválí jeho energičnost, jeho invenci, jeho tah na branku, že po něčem touží a jde za tím a dosáhne toho. My, kteří věříme, kteří den ze dne Mnohokrát a mnohokrát opakujeme: Buď vůle tvá, přijď království tvé, a snad i potom toužíme. Jak mnohem méně kreativní, akční, aktivní, jak mnohem menší tah na bránku máme při dosažení těchto cílů, než při dosažování cílů mnohem menších. Já zrovna dneska jsem se probudil, a ráno jsem neměl nějak zvlášť spaný program a tak jsem musel bojovat s tím, jestli opravdu vstanu na modlitbu a nebo jestli zůstanu ležet a ještě si trošku zřímnu. Nebudu vám říkat, co vyhrálo, ale právě to je věc, nad kterou bychom se měli zamyslet, k tomu nás zve Kristus jestli naše touha po věcech velikých a duchovních, po spáse a po odpuštění a po milosti boží, není náhodou maličká, prťavá v porovnání s těmi našimi touhami přirozenými. Jestli náhodou nejsme schopni vyvinout kterou invenci, abychom dosá, dokázali stihnout uh, sledování našeho oblíbeného seriálu v televizi, ale... Nikdy jsme nevyvinuli žádnou invenci, aby jsme se mohli dostat do kostela ve všední den? Jestli náhodou neskrblíme každou minutu volného času, abychom ho potom rozplýli, rozplýtvali na své vášně, namísto toho, abychom je, jej vyplýtvali v modlitbě. Jestli když onemocníme, tak nehledáme toho nejlepšího odborníka a nenásledujeme dopodrobna jeho návod k tomu, jak se uzdravit. Ale když je raněna naše duše, tak se vyhybáme svátosti smíření a dalším způsobům, jak ji uzdravit. Nejenže druzí lidé, kteří mají mnohem nižší cíle, než máme my, jsou schopni strávit mnohem víc a efektivněji energii na to, aby dosáhli těch cílů. Ale často i my podnikáme víc věcí a jsme víc motivováni k tomu, abychom dosáhli něčeho, na čem z dlouhodobého hlediska, z hlediska věčnosti nezáleží a jsme liknaví a líní ve věcech duchovních. Buďme o trošičku prozíravější a stravujme svou energii a svůj čas na místech, které jsou podstatné z hlediska věčnosti. Pokoj Kristův ať zůstává vždycky s vámi.